Moc krát děkujeme. Je to hezký, když lidi takhle tleskají. Jo, je to vyzdobený, krásný, všechno pěkný, plný, ten sál, veď. Ale co si budeme, mně to přijde prostě jako málo vánoční. A to je přesně ono. Půl roku nebo rok se hádáme o tom, jak to má vypadat. Donesli jsme mu anděla, strom, výzdobu. Stejně to je málo. Co bys chtěl, aby tady běhal, já nevím, nahatej Olaf? Nebo jehličí, kapr, salát? Co víc si přát? Prostě mi to přijde málo. Honzo, já nevím, co víc si můžeš přát. Podle mě ještě nikdy nikdo v životě takhle moc lucernu nikdy nevyzdobil. No, líbí se vám to? Děkujeme. Honzo, slyšíš to? Jsou s tím v pohodě. Jo, já vím, ale nemůžeš se spokojit s málem. Mně třeba nejvíc, co může vystihnout Vánoce, je právě tohle. Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou dráhu skřížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, když sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, vše stát se smí jen 3krát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Věř mi, že to je tam na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, kdo jen to pozná. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kouzlo 3 oříšků střídla ti dává. Vyhrát. Jednou, 2krát, 3krát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, kdo jen to pozná. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kouzlo 3 oříšků křídla ti dává. Vyhrát. Nad všemi jednou, 2krát, 3krát. Věř mi, že království padne, když jáří v něm láska. Chraň své 3 oříšky před